tenhle ten model, vlastně Leonardovo toho lítacího stroje z Assassin's Creed 2. Ten model jsem dělala vlastně sama. Vlastně po dobu 2 dnů, no, vesměs jednoho, jakoby jsem nějak rozdělení, ale trvalo mi to 7 hodin, plus potom jsem třeba druhý den dodělala ještě nějaký úpravy a detaily, třeba vlastně u křídel, aby mě nepadaly, aby z toho vůbec nějak stálo a z takovýchhle blbosti. A takže, teďko, z čeho je to vlastně dělané? Ten model vlastně je dělaný. Moment, já se ho odendám. Za A z normální špejlí a za B z takovýchhle plochých špejlí, který se teda jako líp samozřejmě lepí než ty normální špejle. Vlastně trošku jsem zničila tak mamky prostírání, jinak jako dobrý, no. Potom samozřejmě byla potřeba obrázku, tak jsem si nějaký vytiskla, jen tak, prostě abych věděla vůbec co dělat. Lepidlo, náčrtník, s pejskem, no prostě, aby v něm byly takový trošku nažloutý papíry. Tak. Potom ještě tavící pistoli, nějaký šňůry nebo co, a takový blbosti. Ještě lepenku samozřejmě. Takže. Tady si můžete prohlídnout ten model, jak vlastně vypadá. Tak. Teď si řekneme něco k tomu vlastně, jak to stojí a proč ty křídla nepadají. Takže, teď otočím druhou stranu, jenom prosím vás je to síla, protože jsem to tam nějak napatlala, jelikož mě to moc nešlo. Takže. Sakra, musím dát nějak dál. Takže. Jsou tu dan tyhle ty opěrné packy, nebo jak to mám nazvat. No, tak to je, aby to stálo. No teď, aby ty křídla nepadaly dolů, jsou tu vlastně daný tyhle ty špejle, které se zapírají o tyhle ty kartonové destičky. Tudíž ty křídla teda napadají a potom mají vlastně i opěrný tyhle ty špejle. Jo, protože asi by to nevypadalo moc dobře, kdyby prostě ty křídla ležely dole. No tady, no jak si trošku upatlaný tou tou tavicí pistolí. Jak to je ještě v tom ocase nějaké opěrné špejle. No a co k tomu ještě říct? Nevím, no. Tak asi... Víško, jak je to vlastně dlouhý? To musím změřit. 30... Ty krásu, to má asi 60 cm, no to ne, počkejte. No, skoro 60 cm to ne. Tak, teď vám to ještě tak nějak natočím, abyste to viděli. Ze spoda. Z boku. Ze předu. Tam trošku prosvítají ty opěrní špejle. Tadyhle ta díra to byla taky jedna velká patlanina to udělat. Tak. Nepadej. No. A to by asi mohlo být všechno. Tak já jsem ráda, že jste se koukli na moje video. Doufám, že se vám líbilo. A tímto se s váma loučím.